A zaroši. Takže jo. První věc. Baterky, jo. Tužkový. Píčovina, no, podle mě. Píčovina, no. Takhle to zmáčkneš, otevřeš. Tam prostě 2 kokotiny vevnitř někde, vole. Jo. Počkej, vole, takhle se dělá. Jo. No je to taková prostě, hodili to do zlata ty butony, ale taky laciný prostě, víš co, jo. Takže počkej. No, nemá to teda tu hubičku, což teda mně přijde teda jako docela chyba, ty vole. Ale co je teda zásadní pro mě, teda jako změna. Ale říkám, je to použitelný, normálně to fachá. Co je zásadní je. Kurva, nemám byre, ale že to pak vylejuje kokot. Víš co, je to takový, vole, prostě. Počkej. Co je? Svítí to nejde vypnout. No. Čum, jo. Máčkneš buton, prosadí se prostě diodka, jo. Harfička, no, v pohodě. A čum, jo. Prostě úplně jako fakt úplně dokonalý to mlíko, jo. Počkej, kurva. To je jako úplně, jako fakt mlíko, jo. Ale, kde je ta chyba, jo? Je to, že jak nám Guinness udělá. Podle mě, jo, třeba milu hovna. Ale fyzika, jo, nebo jak se tomu říká, já jsem chyběl, ale tohle to si myslím, že je jasný. Zapnu tohle. A prostě jak víme všichni, jo. Pivo, pěna. Pivo, pěna. To znamená, že prostě to COčko, přeměněný COčko na pěnu, jenom pivo. Pěna, pivo. To znamená, že tam je prostě, to COčko tam nějaký je. Tohle je celý rozbitý, tyvo, špinavá sklenice, jak se mě mrdat. Já to psaně pít nebudu. Takže tohle to je prostě vlastně, když to nevypneš, samozřejmě to můžeš vypnout, napěníš si to. Zkusíme. To mlíko je úplně nádherný, protože to prostě rozbije úplně všechno. To je úplně prostě celý to COčko vlastně, takže ty si vlastně hnedkon, to co ti tam dojde je úplně flat. To pivo je prostě úplně bez bublinek, jo. A tohleto samozřejmě zapneš, napěníš, vypneš a leješ. A uděláš si to. Uděláš si toho šnita nebo hladinku nebo co chceš, jo. Takže prostě tady musíš mačkat buton, to je jak ten rozdíl, jako jo. Nemá to tu hubičku, takže ty se nedostaneš pod tu pěnu, aby si to prostě dělal po tom skle. Pod tou pěnou se nedostaneš, protože to má prostě takovýho čuráčka malýho. A takže to je ten zásadní rozdíl. Tužkovky, vypadá to, jak to vypadá, no to nebudu komentovat. Baterky je píčovina, baterky, vole, proč? Ještě baterky, vole. Jsem samozřejmě ani nenašel, vole, tady. No, takže to, no, a musíš to vypnout. Ale zase, když teda chceš mlíko, tak možná tohle, vlastně tohle je určitě lepší. Protože to ti opravdu udělá úplně takový to fakt jako úplně, a to jak ví to, že to prostě fakt musíš vymlasknout prostě nahned. A je to jako dobrý, jo. Takže na tohleto dobrý, no. Nevím, no, jako jo, použitelný jako za ty prachy, jako v pohodě, úplně nemám s tím žádný problém. Tohle je sofistikovanější věc, bum, dá ti to krásný poměr, že jo, nemusíš nic mačkat, jo, super. Dobrý, no, takže takhle to jsem chtěl říct, no, měl jsem to připravený jako trošku vtipnější, ale prostě jebat, no.
to, co jsem vám chtěl říct, se vám ukázal. Líbám. Peace.